vítejte na Svobodném rádiu. Ze studia Itálie vás zdraví v pořadu zpravodajské pilulky z celého světa Monika Piloni. Milí posluchači, je pátek 4.10.2024 a my se úplně na úvod přeneseme do jedné zajímavé, tak říkajíc, debaty v podzemí, kterou zorganizovala nadace Železná opona 13. září 2024 ve Slovenském domě na takzvanou debatu v podzemí, kterou zorganizovala nadace Železná opona ve Slovenském domě v Praze 1. A je to na téma Green Deal, mýty a fakta. Vystoupí Jiří Kobza, poslanec SPD, a doktor Václav Procházka, přírodovědec. Je to převzatý pořad z YouTube raptortv.cz. Po hudební přestávce vás čeká zajímavé čtení z protiproudu, takže vám přeji pěkný poslech. Takže nyní debata v podzemí, převzatý pořad z YouTube raptortv.cz, Green Deal, mýty, fakta. Jiří Kobza a pan doktor Václav Procházka. Vážení přítomní, dobrý večer. Jsem rád, že zde vidím řadu známých tváří. Dneska jsme se slyšeli ku podivu k takové otázce, která není ani tak politická, jako spíš existenční. A dneska jsme měli ve sněmovně dlouhou diskuzi na téma obchodu s emisníma povolenkama, což je v podstatě zločin sám o sobě, protože oni vlastně z těch povolenek udělali cenné papíry, udělali z nich předmět spekulace a jsou v podstatě volně obchodovatelné. Navíc ještě Evropská unie má plán průběžně snižovat počty těch povolenek na trhu, čím zase vyženou tu jejich cenu nahoru takovým způsobem, až, jak spočítala kolegyně Peštová, když bude povolenka za 300 eur, tak počítejte s tím, že benzín bude stát o takový 12-13 korun víc, než to jí teď. Jo? A já jsem k tomu vystoupil s tím, že vlastně celá tato záležitost je vlastně i vylhaná od začátku až do konce, protože je postavená na naprosto falešných záminkách, na věcech, které odporují vědeckému poznání, na věcech, které odporují důkazům. A řekl jsem, že to, co prožíváme teď, právě v otázce Green Dealu a všech následných dílčích akcí, které se na nás chystají, tak se to může plným právem nazvat bojem o zničení evropské civilizace, protože nic jiného to není. No. A pan ministr životního prostředí samozřejmě to nekomentoval, protože jako obvykle se snaží tyto moje poznámky vymlčet, ale bohužel je to realita, protože oni žijou v takové té sféře. Já jsem to přirovnal, když byl Galileo Galilei před inkvizicí a snažil se je přesvědčit, že prostě věci padají ze zhora dolů. A oni mu říkali, ne, oni lítají nahoru, protože tam je Bůh, to je největší síla. Jo. Tak teď je to to samé, protože otázka, jestli emise můžou za oteplování nebo oteplování za emise, to vám tady objasní pan kolega doktor Procházka, tak ta vlastně je otočená úplně na ruby oproti realitě, tak jak to skutečně je, protože bylo 56 dop ledových, akorát dvě poslední vlastně byly za přítomnosti Homo neandertalensis, které byly neandertálci, a dá se říct, že jejich
jakkoliv silná uhlíková stopa, tak na zemské klima neměla absolutně žádný vliv. No a Homo sapiens, který je tady nějakých 40 000 let odhadem, aspoň podle Krause, tak jediný způsob, jak by mohl ovlivnit planetární klima, je jaderná válka. Jo. Jiný způsob mě jde napad. Já nevím, jestli věda dosáhla ještě nějakého dalšího poznání, ale to je jediný způsob, který skutečně dokáže to klima ovlivnit planetárně, protože to je srovnatelný s rozsáhlým sopečným výbuchem, jako byl třeba před těma 40 000 lety výbuch na Fregrijských polích v Itálii. A ten ovlivnil skutečně klima na dlouho, protože uprostřed doby ledový vlastně přišla absolutní doba ledová. Jo. Protože normální doba ledová to byla taková jako tundra. Jo. A historicky vlastně je prokázaný, že tady u nás bylo pravidelné střídání různých typů klimatů. Jo. Ať už to bylo subtropické, kontinentální, subarktické, jo. Prostě se to střídalo, zrovna tak migrovaly druhy živočichů, některý vymírali, objevovaly se nový druhy, to prostě tenhle cyklus přírody tady pořád je, ale jinak můžeme si naprosto upřímně přiznat, že lidské aktivity planetu dohromady nezajímají, jo, protože planeta si jede podle svýho a má tolik energie a tolik síly, že prostě jako sebe větší Timmermans jako s tím nic nenadělá. Jo. Takže tolik na úvod a já jsem strašně rád, že pan doktor Procházka souhlasil, že tady tu přednášku udělá, protože nám se podařilo sestavit tým vědců, přírodovědců a my jsme se rozhodli, že prostě se postavíme Green Dealu. Na základě vědeckých faktů, vědeckých důkazů a snažíme se tu pravdu prostě šířit, jakkoliv se snaží média, vláda, Evropská unie strašit lidi tím, že planeta hoří, že je za 5 minut 12, že se všichni udusíme kysličníkem uhličitým a podobně, tak jsem dneska si dovolil připomenout ve sněmovně obsah kysličníku uhličitého v atmosféře je 0,034%. A z těch 0,034% pouhá 4% přicházejí na vrub antropogenní činnosti, nebo činnosti lidí. Takže ten lidský faktor v tom je prostě zanedbatelný naprosto. Jo. Ale to už tady rozvine pan doktor. Takže já vás vítám ještě jednou, jsem rád, že jste tady, jsem rád, že tady pan doktor a strašně se těším, co nám řekne. Děkuju vám. Dobrý den, já děkuji za představení a přiznávám se, že už jsem poměrně zasloužilý dezinformátor, i když ještě jsem si nevysloužil ten oficiální titul, ale snad se brzy dočkám. No, to už jsem byl i na horších akcích snad. A jsem tady jako soukromá osoba, ano, pracuji na částečných úvazek na ČVUT, ale tam se těmito věcmi zabývám jenom velmi okrajově. A já bych se dneska chtěl zaměřit ne na to, o čem jsme mluvili už několikrát, jako je například vztah teplot a skleníkových plynů, kde tedy skutečně v tom geologickém záznamu vidíme, že mnohokrát došlo k tomu, že se nejdříve oteplilo a až potom se v reakci na to zvýšily koncentrace skleníkových plynů, nebo naopak. Ale já bych se spíš chtěl zaměřit na tu napůl ekonomickou stránku věci, a to je ta ideologie obnovitelné zdroje za každou cenu. Nejenom obnovitelné zdroje energie, ale obnovitelné zdroje vůbec. Mě to trochu připomíná, zastánci téhle ideologie, mě to připomíná takovou tu fascinaci představou, že je něco zadarmo. Ale to samozřejmě není pravda. Ani ta sluneční energie není zadarmo. Vlastně evoluce rostliny z velké části spočívá v boji o světlo. A pokud jde o ty skleníkové plyny, tak bych se trošku zaměřil na cyklus uhlíku, což se týká jak oxidu uhličitého, tak metanu. A ještě bych připomněl něco o tom, jaké skutečné ekologické problémy existují ve velké části světa a nakonec u nás ještě před 30-40 lety. A to také bylo podstatně horší. Emise oxidu uhličitého, ať už jakékoliv, představují jenom součást cyklu uhlíku, který se odehrává hlavně tedy mezi atmosférou
hydrosféru a biosféru, to je ten, ale to je jenom malý cyklus. Pak existuje ještě velký cyklus, ve kterém toho uhlíku koluje mnohonásobně více, ale zase je mnohem pomalejší. Ve skutečnosti ty dva cykly se nemůžou oddělovat, protože například určitá část organického uhlíku je pohřbená v moři nebo v nějakých bažinách a pak se může dostat až hluboko do zemské kůry nebo dokonce i do zemského páště. Tím vlastně vznikají i ta fosilní paliva. Ale nepohřbívá se jenom organický uhlík, ale taky uhličitany, což jsou teda především vápence, dolomity, které vznikají hlavně v moři anorganického uhlíku, který je tam rozpuštěný a kterého je mimochodem řádově stokrát víc v oceánu než v atmosféře. Takže kdybychom spálili všechna paliva fosilní, co existují v zemské kůře, tak teoreticky by to zvýšilo maximálně 10x koncentraci CO2, ale fakticky po obnovení rovnováhy mezi oceánem a atmosférou, což by bylo maximálně 100 let, tak by ta koncentrace byla zvýšená asi jenom o několik procent. No, možná jste často slyšeli od různých zelených, že člověk spálil za několik desítek nebo za 200 let spálil tolik uhlíku, kolik se do zemské kůry uložilo za desítky nebo za stovky milionů let. To je ovšem naprostý nesmysl, protože naprostá většina toho uhlíku, která je pohřbená v zemské kůře, tak je ve formách, které se nedají použít jako paliva. A můžou to být různé tmavé břidlice, jako u nás máme třeba švartnu, ze které už Keltové vyráběli ozdobné předměty. A mimochodem před 12 lety byla kauza takzvaného břidlicového plynu, kterou se Nečasova vláda snažila prosadit tak jako nenápadně, že obeslala dotčené obce těsně před Vánoci a doufala, že se nestihnou k tomu vyjádřit. No, bylo by to v podstatě něco podobného, jako dělali Němci za války, když se snažili z hořlavých břidlic vyrábět palivo do letadel nebo do tanku, jenže tenkrát jim bylo jedno, kolik na to spotřebují uhlí. V našich podmínkách by ten břidlicový plyn byl tak náročný, že by to byl energeticky úplný nesmysl. A nebo se také ten uhlík může přeměnit na grafit, nebo zůstane ve formě těch karbonátů v mramorech. Ano, i diamanty. No takže možná tím, že pálíme uhlí, tak někdy za milion let bude méně diamantů v zemské kůře. Tak, tady je takové schéma základní cyklu uhlíku, je to v angličtině. Je to samotný uhlík v tom obrázku, takže jsou to trochu jiná čísla než CO2. Vidíme, že ten přirozený cyklus, který vlastně spočívá hlavně ve fotosyntéze a dýchání, tak je mnohonásobně intenzivnější než ty emise způsobené člověkem. A vidíme taky, tam jsou zobrazené přibližné zásoby toho uhlíku v atmosféře, paliva v zemské kůře a ostatní formy v zemské kůře, kterých je teda asi 10 000krát víc než těch spalitelných. Ty antropogenní emise jsou v současnosti v posledních letech vyčísleny na nějakých asi 11 miliard tun za rok, včetně takzvaných nepřímých, které vyplývají ze změny hospodaření v krajině. Ten uhlík, který se dostane do sedimentu, tak jednak samozřejmě může být recyklovaný v podobě nějakých sopečných plynů v tom velkém uhlíkovém cyklu, ale to je záležitost spíš na mnoho milionů let. Ale také může dojít k přírodním požárům, ať už rašelin, nebo uhlí, nebo plynu, dokonce i břidlic. Propaganda už tady vycítila příležitost a začala tvrdit, že za požáry rašeliny může pouze člověk a klimatické změny, zejména oteplování. A samozřejmě ta teplota s tím trochu souvisí, ale toto tvrzení je velice přehnané, protože k těm požárům, což opět víme jak z historických záznamů, tak i z geologického záznamu, docházelo i ve velice dávné minulosti, kdy o vlivu člověka nemohla být řeč. Třeba teďko zrovna čtu jednu monografii zaměřenou na požáry uhlí a rašelin a v jedné kapitole se tam píše, že jenom
požáry rašelin, což je v podstatě takové nenápadné doutnání pod zemí. Takže ročně se z nich uvolní asi 1 000 000 000 ton CO2 za rok, což už odpovídá asi 10. A bylo to přirovnáno autorem k emisím všech automobilů dohromady. Samozřejmě ty požáry můžou být ovlivněné člověkem tím, že třeba od někud vyčerpá vodu, anebo v případě těžby, ale k těm požárům dochází spíš buď na haldách, kam se ukládá třeba nějaký uhelný jílovec, což je hlavně u nás v oblastech těžby černého uhlí, a v opuštěných dolech taky, ale spíš je to tedy tam, kde ta těžba skončila, kde to třeba nějak schátralo všechno, a v těch aktivních dolech tolik ne. A mimochodem řeší se i možnost získávat z těch doutnajících hald i geotermální energii, protože ten potenciál by tam měl být určitě větší než v nějaké obyčejné půdě. Stejně tak může docházet k přírodní oxidaci ropy, ta je spíš nenápadná, že přitom vzniká ozokeryt a podobné mazlavé hmoty, ale ty skleníkové plyny unikají samozřejmě také. A požáry plynu známe aspoň tedy v románech i ze Šumavy, třeba jezerní sladži, tam taky dochází k vývěru metanu, který může světelkovat tím, jak se oxiduje. No, ale třeba je známé místo v Turecku, kde hoří plyn už od starověku. A na tom místě dokonce prý byl vyhlášen první olympijský oheň. A, pardon, teď jsem toho trochu hodně přeskočil. Tady je obrázek z jednoho požáru uhlí ve Venezuele. Vykrystalizovali tam z těch par a plynů různé minerály, hlavně sírany, podobně jako na našich černouhelných haldách. A je zajímavé, že několik těchto lokalit bylo známo už od 16. století v té Venezuele, nebo spíš teda ještě dříve, ale ty písemné záznamy jsou od 16. století a byly označovány jako sopky, nebo vulkancito, jako zdrobnělina od sopky. A dokonce se uvádělo, že někdy způsobovali i takový rachot jako při zemětřesení, což mohlo být třeba tím, když se to někde propadlo po té, co shořela část té sloje. Další ukázka doutnajícího požáru, to je z Mexika. No a zase jsem našel v té literatuře, že někde v severní Itálii, v Pánské nížině, je místo, kde už nějaký antický učenec popsal nějaké podobné kouře, takže tam už asi ta rašelina nebo nějaká břidlice doutná velice dlouho. No, bohužel jsem nestihl sehnat fotku porcelanitů. To jsou horniny, které vznikají v přírodě vlastně vypálením jílu, což může být buď na kontaktu se sobečnou lávou, ale také požáry uhelných slojí. Ty se nacházejí i u nás. A k tomu požáru většinou dojde brzy poté, co je ta sloj obnažena třeba erozí nějakého potoka. K ropě nebo teda fosilním palivům vůbec bych ještě rád připomněl, že se nevyužívají pouze jako zdroj energie, ale také jak pro organickou syntézu, tak i jako zdroj mnoha stopových prvků nebo prostě různých prvků. Zemní plyn je nejvýhodnější zdroj vodíku k výrobě čpavku na umělá hnojiva. Také je to zdroj hélia a hlavně z uhlí se dá využít i dusí, například na hnojiva. Koks je samozřejmě nepostradatelný v hutnictví jako redukční činidlo. No a popel z některých uhlí je bohatý stopovými prvky. U nás se dlouhodobě zkoumá i germánium, zatím tedy se to k nějakému úplně
skvělému výsledku nedovedlo, ale třeba z toho jednou něco bude. No a ropa je zase nejdůležitějším zdrojem síry, vanadu a dokonce i důležitým zdrojem niklu. Nikl je mimochodem velmi důležitý také pro elektromobily a podobně. Samozřejmě i k výrobě plastů. No a nejtěžší frakce, která zbyde po destilaci ropy, je asfalt. Tak by mě zajímalo, když bychom teda úplně zrušili zpracování ropy, z čeho se budou opravovat silnice. A kde se ta šlechta bude projíždět v těch svých Teslách. A nebo kdyby teda se z celé té ropy využíval jenom asfalt, tak co se bude dělat s tím ostatním? Aby to nedopadlo jako v 19. století v Americe, kde se využíval jenom petrolej a to ostatní byl odpad. No, jak už vyplývá z toho, co jsem říkal o cyklu uhlíku, tak vlastně to dělení zdrojů na obnovitelné a neobnovitelné neodpovídá tak úplně skutečnosti. Protože ten náboženský mýtus, že Bůh všechno stvořil za několik dnů, tak to už je v dnešních přírodních vědách překonané. A dnes víme, že ani ty geologické procesy, které vytvářejí ložiska nerostných surovin, se nezastavily. Například ropa vzniká v poměrně malých hloubkách a třeba v okolí Baku můžeme pozorovat její tvorbu skoro v přímém přenosu, že tam jsou blízko sebe ty oblasti, kde je pohřbívána organická hmota a kousek dál už nehluboko podzemí zraje ta ropa a o něco dál už se může těžit. Já jsem to, tohle jsem myslím už říkal někdy na jaře ve sněmovně, tak jenom připomenu, že samozřejmě i to využívání obnovitelných zdrojů má své meze. Před 200 lety jsme měli životní prostředí velice zdevastované tím, že skoro všechno se získávalo ze dřeva, nejenom energie, ale i například potaž na výrobu skla a dřevěné uhlí. Ale byl to obnovitelný zdroj. No a k využívání těch obnovitelných zdrojů potřebujeme samozřejmě technologie, které jsou často náročné a například elektromobily jsou dosud podstatně dražší než srovnatelně velká auta se spalovacími motory. A proč tomu tak je, že by to bylo cenou lidské práce? To, když si uvědomíme, odkud se většina těch elektromobilů dováží, tak asi těžko. A tam jde spíš o ty suroviny, spotřebu energie a také spotřebu čisté vody. A tady bych jako příklad uvedl, když se uvažovalo o gigafaktory pro výrobu litiových baterií v Líních u Plzně, tak tato gigafaktory by spotřebovala 300 litrů upravené vody za vteřinu, což by víc než o polovinu zvýšilo vlastně množství upravované, nebo takhle, představuje to víc než polovinu množství upravené vody, kterou spotřebovává celá Plzeň. No, hodně se toho už řeklo o lítiu. Pokud je o Cínovec, tak tam je možnost tu surovinu zpracovat v podstatě bezodpadově. Já tomu fandím. Ano, a tam je toho velmi málo. No, zatím netěží. No, rádi by těžili. Já to zopakuju, aby to slyšeli všichni. Tam jsou vlastně dvě společnosti, které se na tom podílí. Jedno je Česká deponie, která chce těžit odkolovací jezírko, které tam zbylo po předchozí těžbě, co se tam těžilo, wolfram a cín. A takže tam ty cinvaldity a lepidolity zůstaly. A druhá je Geometal, která vlastně byla na začátku té aféry s litiem před 5-6 lety. Geometal. Nechci křivdit Geometalu. Geometano. A tam byl velký spor, protože vlastně bývalý ministr Havlíček podepsal to memorandum s Australanama s firmou European Metal Holding. A ti okamžitě na základě toho memoranda začali upisovat akcie v Austrálii. Jo, já jsem proti tomu vystupoval v parlamentu, to už jsem byl poslanec,
protože jsem říkal, jako, je to sice dobrý, ale EMH je firma, která v životě nekopla. No, jsou jenom prostě obchodníci a v momentě, kdy začínají upisovat akcie a vydávat se za majitele českého litia, tak buď se jedná o obrovský burzovní podvod a my v tom budeme namočení, protože Česká republika má smlouvu o ochranu investic s Austrálií. Jo, tam se jednalo o poměrně velký peníze a samozřejmě se jednalo i o politický odpor. Tam se jednalo o velký politický odpor taky ze strany lidí s tím, že vlastně nechceme, aby to tady těžila cizí firma. No tak EMH to vyřešilo tak, že koupili Geomet a tím pádem se stali majitelem těžební licence. Jo. Ale jak to pokračuje teď, to nevím, protože tam těží... Má tam ČES přes Severočeské doly, tam má, já nevím, jestli 60% nebo kolik v tom Geometu. Už to takhle přišlo, no ale v podstatě ten hlavní majitel je to EMH. No, já tady nebudu rozebírat ty majetkové poměry a tak navíc. No, ale realita je, že jako já tomu fandím, aby se tam to litium využilo, už protože dá se udělat velmi ekologicky a dá se v podstatě bezodpadově zpracovat ta surovina a ještě bychom tím pokryli svou spotřebu draselných hnojiv, která se sice přestala dovážet z Běloruska, tam se to nahradilo německým dovozem, ale z Ruska se ještě pořád trochu dováží. No, ale většina lithia každopádně pochází z Jižní Ameriky, hlavně tedy z Chile, kde se to v podstatě těží podzemním loužením, že ty soli jsou většinou několik metrů pod povrchem, takže se tam napumpuje sladká voda. Mimochodem, ta poušť Atacama, to je snad nejsušší poušť na světě, takže je určitě logisticky náročné. A pak se ta voda už teda slaná, už se prostě vyčerpá do takových bazénů mělkých, kde se to suší. Zbydou z toho soli nejenom litium samozřejmě, ale i bor a další. A akorát, když se tam zaprší do těch bazénů, tak se to může zpozdit i dodávky o několik měsíců. No, takže bohužel tady lidi jako... Je velká skupina lidí, kteří nechtějí slyšet o jakékoliv těžbě u nás, takže zatím tady je ta závislost na dovozu. No, uran. Tady musím... Je vlastně pozoruhodné, že dokonce i Evropská komise snad nějak aspoň částečně uznala jádro za obnovitelný zdroj a kupodivu v tomto případě má vlastně pravdu. Protože uranu v mořské vodě je tolik, že není v lidských silách ho nějak vyčerpat. A navíc ta jeho zásoba se pořád obnovuje, protože se snadno uvolňuje z hornin při zvětrávání a řeky pořád přináší další rozpuštěný uran do moře. Takže by vlastně různí radiofobní pseudoekologové měli být rádi, když by se ten uran z mořské vody začal využívat, takže vlastně tam nebude ozařovat ryby a zvířátka. No a ještě jedna zajímavost k tomu uranu. V přírodě dokonce existovaly i jaderné reaktory štěpné. A v současnosti teda žádný aktivní znám není, ale prokazatelně vznikly někdy před 2 miliardami let na jednom bohatém ložisku v Africe. V té době vlastně izotopové složení přírodního uranu odpovídalo dnešnímu lehce obohacenému uranu. No, v Čechách máme pořád poměrně dost uhlí. Jednu zajímavost hlavně k černému. Někdy zhruba před 30 lety se málem začalo těžit černé uhlí na Slánsku, což bylo v podstatě tak trochu jako pokračování té kladenské černouhelné oblasti. No, na poslední chvíli se to zrušilo mimo jiné, protože tam došlo k nějakému výbuchu metanu, který vyhodil do vzduchu, a to doslova nějaké vybavení dolů, kde tehdy naštěstí nikdo nebyl. No, slyšel jsem o jiné takové zajímavé možnosti, že
že se dá uhlí přímo v podzemí přeměnit na metan, a to velmi šetrně pomocí nějakých bakterií, že na to mají patent na Vysoké škole báňské, ale nevím o tom nic bližšího. Tak co? Hlavně to severočeské hnědé uhlí je spojené s dalšími zajímavými surovinami. Na prvním místě jsou asi titanové jíly, ty se nacházejí hlavně v podloží. Toho ohnědem. Toho titanu je v těch jílech, no, myslím, že nějakých asi 8% oxidu, takže nějakých 5-6% titanu hmotnostních. Ta jeho extrakce není úplně jednoduchá, protože většina titanových rud, které se zpracovávají hlavně v Rusku, tak tam to jsou prostě velké krystaly, zatímco tady jsou to nějaké velmi jemnozrné fáze, které se těžko dají od sebe oddělit a muselo by se to všechno chemicky extrahovat. Ale je to dost strategická surovina mimo jiné pro zbrojní průmysl, takže spoléhat na dodávky jenom z Ruska by asi nebylo moc taktické a v podstatě jenom ty severočeské titanové jíly by byly schopny pokrýt spotřebu celé Evropy na spoustu let. Navíc jsou v nich nějaké další stopové prvky. Ne, to využití samozřejmě není jenom vojenské, je to i titanová bělova v opalovacích krémech a podobně. Zajímavá je také krandalitová vrstvička, která je tady na obrázku. Jako to je ta bílá vrstva pod tím kladivem, a ve které je hodně fosfátů. No, není to za stolik, že by nás to nějak vytrhlo, pokud je o fosforečná hnojiva, ale zajímavé jsou i stopové prvky. Hlavně vzácné zeminy, které jsou velmi potřebné pro všelijakou elektroniku. A také stroncium. Ale no, nicméně ani ty titanové jíly, ani tu krandalitovou vrstvičku nemá cenu těžit v případě, že by se netěžilo uhlí. I když zase ta krandalitová vrstvička je až moc tenká, takže ta rypadla ji nejsou schopná oddělit, což taky není ideální. No a na závěr jsem chtěl říct něco ještě o skutečných ekologických problémech. Začnu na trochu jiné straně světa. Vlastní zážitky z Jižní Ameriky. Ono, u nás se taky najdou podobná místa, jenže tam to takhle vypadá skoro všude. Jenom tam, kde je opravdu hodně turistů, tak je to trochu uklizeno. To ještě, jak tam jsou ty velké pytle, tak to je možná trochu jako organizovaný svoz odpadu, že to možná později někdo odveze, ale to může být a nemusí. Další věc je samozřejmě ničení pralesů, což vede nejenom třeba v Indonésii k těm požárům rašelin. No, když se tady vlastně v Evropě z roku na rok se domácí oleje nahradily palmovým olejem, tak to je jedna ze souvislostí. Má to samozřejmě velice významné hydrologické dopady, hlavně v Amazonii. Tam už to není lokální, tam už je to skoro kontinentální. Ten úbytek vláhy kvůli ničení pralesů. No a ještě taková zajímavá souvislost, biopaliva. V roce 2008 vyšlo najevo, že Švédsko, aby splnilo kvóty na bioetanol v benzínu, tak ho dováží z Brazílie. No, byl z toho docela skandál a i zastánci biopaliv přiznávali, že takhle si to nepředstavovali. No a pak se o tom přestalo mluvit, ale jestli ten dovoz biopaliv z Jižní Ameriky opravdu skončil, to o tom velice pochybuju. Poslední zpráva, kterou jsem dohledal, je stará asi 5 let a začíná tím, že Argentina obnoví vývoz bionafty do EU. No, když se podíváme do nedávné minulosti, kdy naše uhelné elektrárny nebyly osířené a ještě dávněji většina z nich ani nezachycovala popílek, tak to bylo opravdu velice drsné. V podstatě ty emisní limity na oxid siřičitý ve vzduchu, ty byly spoustu let skoro pořád překročené. A jak z těch oxidů síry, tak i z oxidu dusíku byly velmi kyselé deště, které poškodily hlavně lesy, ale i třeba různé historické stavby z pískovce a podobně. Navíc tam byl teda
ten oxid siřičitý hlavně, tak ten byl transportován na velmi dlouhou vzdálenost. Takže třeba ze Šumavy tam jsme měli dost poničené les, nebo trochu poničené lesy kvůli elektrárnám v západním Německu, ale zase jsme hodně té síry exportovali do Švédska a tam to docela poškodilo třeba jezerní ekosystémy. No a samozřejmě to mělo drastický vliv i na zdraví obyvatel, kteří až do roku 1997 dostávali takzvané pohřebné za to, že žijí v tom extrémně nezdravém prostředí. No a ale nešlo jenom o síru. Velkou zásobou v podstatě, jak se říká, celý Mendelejev je v uhelném popílku. A jenom takový příklad. V době, kdy se u nás používal olovnatý benzín, tak jenom olova ze spalování uhlí bylo v oblasti těch severozápadních Čech asi stejně jako z benzínu ve vzduchu. Jenom olova. K tomu desítky dalších stopových prvků. Včetně arzenu, berylia a dalších dost jedovatých. No, dneska jsou už emise jak oxidu síry, tak to popílku naprosto zanedbatelné z uhlí. Investovali se do toho neskutečné peníze a už proto jsou trochu podivné ty snahy zavřít ty uhelné elektrárny co nejdřív. Mimochodem ještě taková zajímavost, je prokázáno, že výrazně se snížila četnost mlh na českém území. A nejenom u nás, to je v mnoha dalších průmyslově vyspělých zemích. A jedna z příčin, ne-li hlavní příčina, je, že je méně kondenzačních jader. Vlastně nejúčinnější kondenzační jádra tvoří síran amoní, protože ten vzniká jenom z plynu a proto jsou vlastně velmi jemná a velmi účinná. Mohu jednu poznámku tady k tomu? Zase dneska probíhala, kromě boje o emisní povolenky, tak také probíhá diskuze na novým zákonem o ochranu ovzduší. Oba dva teda vycházejí z nějakých direktiv, které dostáváme z Evropské unie a které, jak jsem říkal, prostě otáčí ty vědecké podklady úplně, úplně na ruby. No, takže, jak bylo správně řečeno, máme sice uhlí, máme odsířené elektrárny, ale uhlí se budeme zbavovat, protože ho máme a budeme ty elektrárny převádět na plyn, protože ho nemáme. Jo, takže to je politika prostě naší vlády a Evropské unie, takže jak jsem říkal tady, v podstatě jinými slovy, tohle je realita toho, co se skutečně děje a ten efekt, který vlastně přináší politika oproti tomu, oproti té vědě, je, že opravdu se nás snaží zničit naší civilizaci jako takovou, protože jinak se to nedá hodnotit, protože tady není žádná logika, žádná vize, nic prostě, jo. Ale teď zrovna prostě o tohle co všechno probíhá v obrovské politické boji. Jsem to chtěl dobarvit, aby jako byla ta informace komplexní. No, dobře. Ještě teda připomenu, že až před 25 lety se u nás přestal používat olovnatý benzín a od té doby se i do starých aut dává bezolovnaté aditivum. Ono v těch posledních desetiletích už to zas tak velký problém nebyl, protože to množství olova i v olovnatém benzínu se pořád snižovalo. Ale samozřejmě v době, kdy se rozmohlo dojíždění autem do práce i ve městech, tak to už bylo neúnosné. A dneska troufl bych si tvrdit, že s dnešním vozovým parkem, pokud teda ta auta nejsou v nějakém hrozném technickém stavu s vykuchaným filtrem nebo něco, tak větší hygienický problém než emise je třeba otěr gumy z pneumatik. V tom si stará a nová auta nemají moc co vyčítat. Zvlášť, když ta nová jsou často dvakrát těžší a na té hmotnosti to záleží velmi. No, ale nejsem tady proto, abych propagoval veterány, takže myslím, že to by zatím stačilo a určitě ještě bude nějaká diskuze. Děkuji za pozornost.
Tak já děkuju, pane doktore, za vysvětlení. K těm autům fakt je ten, že veškerý technický vývoj, který se zaměřuje na to, aby ta auta byla větší, těžší, v uvozovkách bezpečnější, tak samozřejmě výsledek je, že spotřebovávají relativně daleko víc benzínu a daleko víc pohonných hmot, místo aby se ta auta stavila lehčí, úspornější a spíš ta bezpečnost byla zaměřená na nějakou fyzickou bezpečnost, například zabudování klece do karoserie a podobně, aby nedošlo k těm deformacím. Ale jde pořád o to, že tady máme situaci, kdy vlastně jsme tlačení Evropskou unii, naší vládou, do okolností a do ničení průmyslu, vlastně, který potřebujeme. A pak je otázka vlastně i s těma emisníma povolenkama, se zvýšením nákladů na energie, protože to se promítne úplně do všeho. To je zapotřebí si uvědomit, že když si budeme koupit máslo do nějakého supermarketu, tak to máslo je v plastu, někdo ho tam musel přivízt, musel teda udělat nějakou uhlíkovou stopu, jo. A jsme tlačeni do toho, abychom ničili svůj vlastní průmysl, ale současně tohle to běží. Jo. Běží současně velká záležitost na recyklaci PETů, ale PETy tvoří jenom malý procento vlastně odpadových plastů, protože nejvíc odpadových plastů je z průmyslových obalů. Jo. A to, co je úplně největší podvod tady toho celého, že tady je smíchaný dohromady ta fantasmagorie vlastně těch klimatických změn v souvislosti s emisema a ochrana životního prostředí. Jo. Protože samozřejmě ochrana životního prostředí, jak tady byly zmíněny ty neosířené elektrárny, nekatalyzovaný auta a podobně, tak to jsou způsoby, jak si můžeme otrávit své vlastní prostředí. Nemůžeme si otrávit vzduch, vodu, zničit si půdu a takový, ale klimatické změny, planetární cykly a takový, to prostě neovlivníme. To jako, uvědomte si, že jak dlouho jsou tady lidi, jak dlouho tady byli dinosauři třeba. Jo. A taky nevydrželi, že jo, tak prostě přišla klimatická změna a bylo to všechno jinak. Takže já jsem strašně vděčný panu doktorovi, že jsem přišel, protože si myslíme, že to poselství, že vlastně ten Green Deal je na vylhaných záminkách, že to je aktivisticky protlačovaný, mocensky protlačovaný, protože na konci toho všeho já to celý chápu jako bankovní operaci, jo. Když si pod nějakou záminkou zničíme průmysl, tak nebudeme moc vyrábět, protože díky tomu, jak se to všechno podraží, tak ty produkty nebudou prodejný. To znamená, když výroba nebude prodávat, tak to bude muset zavřít. No ale když nebudeme mít ty produkty, tak je budeme muset dovážet. Ale jak je budeme moct dovážet, když nebudeme mít zdroje, ze kterých si je budeme platit, ty dovozy. Takže si na to budeme muset půjčovat. Jo? A budeme si půjčovat, až se splní ten Sorošův sen, že se zadlužíme tak, že už to nepůjde nikdy splatit. Jo, protože na jednu stranu nám snižují zdroje, ze kterých by se to mohlo splácet, a na druhou stranu se bude zvyšovat ten dovoz a ty půjčky. No, podívejte se, současná vláda za 2,5 roku zasekla 0,5 bilionu korun. Jo. Každý z nás dluží teď v tento moment 300 tisíc, včetně mýho 5letého synka. To poselství, které tady přednesl pan doktor, o tom, že to je prostě jinak, jo, že prostě... Já vám řeknu příhodu, co se mi stalo v Norsku před 2 měsícema. V Tromze na univerzitě si stěžoval rektor, že má velký problém, že se mu tam zvyšují emise kysličníku uhličitýho. A že prostě je to způsobený tím, jak odtává ledovec, že se obnaží půda, a jakmile se obnaží půda, tak se tam chytí nějaký život, který začne pracovat a začne produkovat emise. Jo. Čili v podstatě jinými slovy potvrdil to, co říkal pan doktor, napřed se to ohřálo a potom byly emise, ne obráceně. Jo. A to je zapotřebí chápat, protože když nám někdo tvrdí, že kvůli emisím vlastně se to otepluje tady, tak to je pitomost, protože ta planeta se otepluje a ochlazuje prostě v určitých obdobích, právě se to opakuje. A ten vývoj prostě my nemůžeme ovlivnit, my se na něj můžeme připravit. A ta příprava může spočívat jedině v tom, že budeme mít spolehlivý, levný a stálý zdroj elektrické energie. Což je v našem případě otázka toho jádra.
Já jsem byl teď před pár dny v Číně, v jeho východní Číně, kde se snaží samozřejmě maximum obnovitelných zdrojů, ale oni tam mají u moře, mají vítr, mají tam spoustu slunečního svitu, jo? Takže proč ne? Že? Ale my jsme tady v České kotlině, tady chvilku fouká, chvilku nefouká, chvilku svítí, chvilku nesvítí, takže jak se to označuje OZE, tak my tomu neříkáme obnovitelné zdroje, my tomu říkáme občasné zdroje. A to je obrovská zátěž na přenosovou síť, protože ta prostě dostává, když začne svítit a foukat současně, tak dostane obrovský náraz. Jo? A není na to stavěná. Takže v případě, kdy se musela přerušit vlastně to propojení na německou síť rozvodnou, protože oni jak tam mají ty větráky, když začalo hodně foukat, tak vlastně ta energie, kterou posílali k nám, tak tady začaly vyskakovat trafostanice. Dobře, ale to je důvod, proč vlastně jsme se tady sešli, aby jsme si o tom popovídali a abyste samozřejmě mohli to poselství nést dál. Takže já otevřu diskuzi, tamhle pán v tom kruhovaném triku se hlásil už dlouho. Tak se ptám, proč jako nemáme podložení komplexy energetického a komplexy emisní náročnosti? Jestli můžu k těm té vodní páře se vyjádřit. Ono se všemi těmi skleníkovými plyny je to tak, že to platí i pro tu vodní páru, že když se oteplí, tak se zvýší i množství vodní páry ve vzduchu. Jo, a já myslím, že na tom celkovém skleníkovém efektu se podíváte jenom se ze třetiny nebo z poloviny nebo ještě víc, ale samozřejmě ta vodní pára je trochu dvojsečná v tom, že zároveň tvoří oblačnost. Ta oblačnost sice v noci taky trochu otepluje, ale hlavně odráží spoustu slunečního záření zpátky do vesmíru, takže s tou vodní párou je to nejednoznačné. Ale takhle, zase, aby jsme to příliš nezjednodušovali, samozřejmě, že i ty skleníkové plyny, i ty emise skleníkových plynů mají nějaký účinek, jo? To nikdo nepopírá, že kdyby tady ty skleníkové plyny nebyly, tak by, kdyby vůbec žádné nebyly, tak by prostě zamrzla celá země. Takže nějakých, to množství, které teď v atmosféře je, tak přidává nejméně nějakých 20 stupňů, možná i 30. Takže ano, nějaký vliv to má. A je možné, že když se začalo oteplovat na konci ledové doby, což mělo příčinu v těch astronomických cyklech, tak tím, jak se uvolňovaly skleníkové plyny, jednak z mořské vody, jednak z ledovců, dokonce trošku i z metanových hydrátů nebo ze zmrzlé půdy, tak tyto skleníkové plyny potom vlastně trošku zesílily a urychlily to oteplení, tu klimatickou změnu. Ale můžeme samozřejmě naprosto vyloučit, že by někdy před 100 000 let tou prvotní příčinou klimatických změn byly nějaké emise skleníkových plynů. To ani ze sopek třeba, to prostě ten záznam v ledovcích tomu naprosto neodpovídá. A o čem jste to pak mluvil ještě? Ono už jako se na tom s velkým zpožděním trochu začalo pracovat, že už jako to začali soudruzi v Bruselu trošku uznávat, že jako je trapné likvidovat si vlastní ekonomiku a nestarat se o to, ze jakých podmínek to vyrábí, tam odkud to dovážíme. No, ale myslím, že to jde dost pomalu a že třeba část lidovců jako se staví proti tomu, jo, což teda mi připadá zvláštní, že souhlasí s tím uplatňovat ty tvrdé normy na evropské podniky, ale už ne na ty importéry. No, ale ono samozřejmě se to pak těžko počítá, protože každá firma vám může jakž tak spočítat třeba, kolik sami spotřebují nějakých paliv nebo elektriky, ale jako nemůžou to počítat za ty svoje dodavatele. A to si myslím, že prostě je velmi dlouhý řetězec a prostě je to jenom, byla by to svých druhů kosmetická změna za cenu velké administrativy. No, myslím, že velká část těch prodejců toho dováženého zboží by se z toho snažila vykloutit různými triky. Ale údajně se na tom už jako trochu začalo pracovat. Čtení z protiproudu. Zvýšení poplatků České televize. Plaťte všichni více. My za vás budeme bojovat proti dezinformacím. Kdo bude v televizi určovat, co je pravda? Totalitní bič na nepohodlné. Nemravná a nebezpečná novela.
Jak dlouho si to necháme líbit? Tak to je titulek článku, který vyšel v Protiproudu 4.10.2024. Lukáš Burget si všímá snahy vládní koalice prosadit zvýšení poplatků za televizní a rozhlasové vysílání a snahy Pirátů přilepit k novele nezbytný cenzorský dovětek o boji proti takzvaným dezinformacím. Schvalování nové výše a rozsahu poplatků za Českou televizi v sobě nese i sladkou tečku za pirátským angažmá ve vládě, boj proti dezinformacím. Až dosud byl první hlavní úkol veřejnoprávní televize vymezen následovně. Poskytování objektivních, ověřených, ve svém celku vyvážených a všestranných informací pro svobodné vytváření názorů. Piráti jsou největší zastánci cenzury. Pravda, co se týče té objektivity, vyváženosti a všestrannosti, vypadá realita ČT jako špatná parodie na toto poslání veřejnoprávních médií. Nicméně ani to Pirátům nestačilo. Do novely zákona o veřejnoprávních médiích si prosadili rozšíření onoho úkolu o jednu nevinnou větičku a přispívání k postupu proti dezinformacím při respektování svobody slova. Velmi se za to bil zejména nezapomenutelný bývalý vrchní Pirát Bartoš. Teprve nyní to tedy začne být opravdu zajímavé, kdo bude definovat pojem dezinformace pro účel nového úkolu toho, čemu se říká média veřejné služby, ačkoliv ta média evidentně slouží jen úzkému výseku politických a společenských názorů. Kdo v České televizi a rozhlase v reálném čase rozpozná, že je daná informace pravdivá, nepravdivá, zda se jedná o dezinformaci a jak rozliší dezinformaci od neúmyslné mylné zprávy zvané misinformace? Troufají si ta média tvrdit, že vše, co dnes vysílají, je svatá a stoprocentně prokazatelná pravda? A jak ten postup proti dezinformacím bude tedy vypadat? A jak přitom bude zachována svoboda slova? Kdo bude v ČT určovat, co dezinformace? To vše je totiž definováno vágně, nebo vůbec, a postupovat proti dezinformacím při respektování svobody slova je prakticky nemožné. Svoboda slova totiž obsahuje i právo šířit mylné nebo dokonce úmyslně lživé tvrzení, není-li to sdělení nezákonné. Právě svobodná diskuze pak umožňuje prokazatelnými informacemi a věcnými argumenty lež a lháře odhalit. Z podstaty věci se ovšem takové poznání dostavuje až po ukončení děje, často se zpožděním velmi bolestným. Kdokoliv podává nějakou informaci o dění, jehož není očitým svědkem, riskuje, že podá misinformaci nebo dokonce dezinformaci. Zvláště druh Homo sapiens je navíc obdařen schopností podvodů, úskoků, lží a fabulací bez počtu způsobů. A také ty oči a další smysly se mohou mýlit. Jedinec může být přesvědčen, že informuje pravdivě o tom, co vidí, ale skutečnost se ukáže být jiná. Vážně může být vůbec nějak právně zakotveno, aby kdokoliv byl nucen ony skutečnosti s matematickou přesností a v reálném čase, jde tu například o reportéra z místa děje, rozpoznat? Jakákoliv sdělená informace v sobě prostě obsahuje interpretaci a je zarámována ostatními skutečnostmi, z nichž mnohé mohou být ještě dlouho poté nebo dokonce navždy ukryty. Totalitní bič na nepohodlné.
Pro sdělení jakékoliv informace zkrátka neplatí zdánlivě jednoznačná matematická jistota 1 plus 1 jsou 2. Nejsou-li okolnosti takové, že jde zrovna o matematický úkol pro prvňáka. Někdy jednotkou myslíme nějaký celek a podobně. Třeba když jedna divize bojovala proti druhé divizi, kolik měla která vojáků? I pro tak triviální situaci, jako je zdánlivě jednoznačný a nejjednodušší možné matematické přirovnání, se najde spousta ale, jestli a podobně. Postačující podmínka pro sdělení obecné informace v tomto smyslu zkrátka neexistuje. Nejen z praktického, třeba matematického, ale i z filozofického a společenského hlediska je zkrátka existence sdělené lži nutná, jinak bychom nebyli schopni nejen rozpoznat pravdu, ale ani definovat, co pravda v dané věci je. Pokud bude někomu umožněno, aby na základě svého výkladu reality nebo pouhého pocitu, sympatii či antipatii postupoval proti dezinformacím, rozumějme, v první řadě tohoto postupu prostě provedl cenzuru dezinformace, pak je z principu svobody slova vytvořen kastrát a totalitní bič na nepohodlné, nemravná a nebezpečná novela o ČT. Víme všichni, kam ten boj proti dezinformacím vede na různých sociálních sítích, diskuzích či blogových platformách. Zřizovatel zkrátka vytvoří taková pravidla, aby bylo možno publikovat jen to, co mu nevadí, a smaže cokoliv, co se mu nehodí. Přitom se odkazuje na ta svá pravidla, která jsou opět buď definovaná vágně, například za spam, je pokládáno cokoliv nevhodného, za neověřený zdroj je pokládán jakýkoliv zdroj, který uvádí nepohodlná fakta a podobně. Nebo je s odkazem na jakési hodnoty a jakousi morálku rovnou řečeno, že si zřizovatel vyhrazuje právo smazat či odmítnout, publikovat cokoliv, co nechce a basta. Toto je tedy nové nebezpečí, které novela zákona nese, a uvidíme, v jaké podobě nakonec bude schválena. Zatím to vypadá, že půjde přinejmenším o novou daň pro všechny domácnosti, i ty, které nemají televizi a rádio a na svém mobilu či počítači by si u nich ČT nikdo nepustil ani za trest. Měli bychom se však všichni zabývat v prvé řadě jinou věcí. K čemu je vůbec zastaralé médium typu televize a rozhlasu nutno povinně platit z našich daní? Ať je signál ČT zakódován a ať si ho pak platí, kdo chce. Ostatně bude tak blíže pojmu koncesionář, když se prý jedná o koncesionářské poplatky. Už vůbec pojem koncese přece znamená nějaké výlučné právo, nejčastěji k provozování nějaké ekonomické činnosti. ČT by měla být jen úřední deskou. Pokud tedy včas nepřepnu program, když na komerční televizi začnou reklamy, platím tedy za koncesi ke sledování oné televize svým utrpením u reklam? Jsem tedy automaticky koncesionářem té komerční televize? Modernímu státu zkrátka stačí ostatní komunikační platformy a k tomu nanejvýš jeden televizní a rozhlasový kanál a stálý tým, který na něm bude publikovat něco jako úřední desku státu. Ten tým bude též připraven občany informovat v případě povodní, voleb, války nebo příletu mimozemšťanů. K ničemu jinému nikdo veřejnoprávní médium nepotřebuje a taková služba by stála nepatrný zlomek nákladů na Českou televizi a mohla by být placena ze státního rozpočtu, tedy z již současných, ne nějakých nových a vyšších daní.
Čtení z protiproudu. Máme zde článek, který vyšel na protiproudu 3.10.2024. Titulek zní Západní tyranie podle britského vzoru. Zakažme vše, s čím nová socialistická vláda nesouhlasí. Děti i důchodce do vězení za nesprávné myšlení. Zločince pusťte, ať je kam zavřít nepodvolené. Chce Fiala Brity dohnat a předehnat. Robert Williams informuje o realitě svobodného a liberálního, tato slova jsou v uvozovkách, západu pod novou britskou laburistickou vládou, která coby revoluční předvoj liberální totality testuje na těch, kteří ji zvolili, nejbrutálnější diktaturu, aby to měli soudruzi z Bruselu a z Prahy odzkoušené a připravené k použití. Nový britský premiér Keir Starmer zahájil své první funkční období osvědčeným způsobem komunistických diktátorů, velkou čistkou mezi britskými disidenty. Britští demonstranti, nálepkovaní jako v uvozovkách krajně pravicoví násilníci, jsou zavíráni za mříže rychleji, než je věznice stíhají přijímat. Více než 1000 zatčených lidí a více než 500 obviněných čeká na soudní jednání v policejních celách. Ve věznicích již totiž není místo. Tak jako ve všech efektivních diktaturách byly policií za výtržnictví zatčeni děcka i kmeti. Nejmladšímu zatčenému a obviněnému dítěti je pouhých 11 let. Protože již tak přeplněné věznice, tento náhlý příliv masově odsouzených disidentů a šířitelů nesprávných názorů nezvládají, oznámila ministryně spravedlnosti Šabana Mahmud, že tento měsíc předčasně propustí z vězení zhruba 5500 zločinců. Předčasně propuštění budou podle týdeníku Telegraph zločinci odsouzení za násilí na méně než 4 roky, ale nebudou mezi nimi vězni odsouzení na delší dobu za vážnější činy. Tyranie naplno, ale jen pro některé. K hromadnému zatýkání a soudním procesům dochází ve stejnou dobu, kdy policie podle deníku Telegraph stále častěji nechává uniknout trestnímu stíhání násilníky páchající trestné činy s použitím nože a sexuální delinkventy, pokud se omluví. Zpráva pokračuje. Více než 147 tisíc lidí obviněných z trestných činů, včetně sexuálních trestných činů, násilí a držení zbraní spáchaných od ledna do března 2024, nebylo trestně stíháno a místo trestu odnětí svobody byli odsouzeni k veřejně prospěšným pracím. Udělení trestu ve formě veřejně prospěšných prací nevede k záznamu v rejstříku trestů. Policejní pokyny říkají, že tento druh trestu by měl být používán u méně závažných trestných činů a podmínkou je, aby se pachatelé oběti omluvili.
přijali odpovědnost za svůj trestný čin a nabídli nějakou formu odškodnění. Počet případů, kdy byl pachatel na základě doporučení jednotlivých policistů potrestán formou veřejně prospěšných prací, se od roku 2019, kdy jich bylo zaznamenáno 102 574, zvýšil o 40%. A podle analýzy údajů Ministerstva spravedlnosti je nyní tato forma trestu uplatňována dvakrát častěji než obvinění z trestného činu. Jenže následující seznam Britů nedávno odsouzených rekordní rychlostí ukazuje, že na Brity mající nesprávné názory, kteří se provinili tím, že vyjádřili svůj hněv na internetu nebo byli sprostí na policisty, policie nyní používá úplně jiný metr – justiční zločiny. Julie Sviniová, 53 let, pečující o nemohoucího manžela z jedné vesnice v hrabství Cheshire, v rozhořčení po vraždě tří malých dívek v Southportu Alexem Rudakubanou, dospívajícím synem ruandských migrantů, napsala do místní online komunitní skupiny: Nechraňte mešity, vyhoďte mešity do povětří i s dospělými lidmi uvnitř. Soudce Stephen Everett Branding nazval Julie Sviniovou klávesovou válečnictví a řekl jí, lidé jako vy musí jít do vězení. Přitom v roce 2022 tentýž soudce v případu 76-letého pedofila, který si stahoval dětské porno, rozhodl, že by bylo nerozumné poslat ho do vězení. Manžel Julie Sviniové popsal, jak policisté přijeli ve třech autech zatknout jeho manželku, která se nikdy předtím nijak neprovinila a žila klidným životem. Julie Sviniová policii řekla, že komentář zveřejnila, když byla rozrušená ze zavraždění tří holčiček a neměla v úmyslu nikoho strašit. Také se omluvila a řekla, že její komentář byl nepřijatelný a že svůj účet na Facebooku smaže. Britský soudní systém s ní ovšem neměl žádné slitování. Byla okamžitě odsouzena k 15 měsícům vězení. Na rozdíl od Julie Sviniové se Rudakubana, obviněný z vraždy tří dívek a pokusu o vraždu 10 lidí, většinou dětí, dostane před soud až v lednu 2025. Mluvčí policie v hrabství Cheshire informoval britskou veřejnost, že dosud nikdy netrestaná paní byla uvržena do vězení, aby posloužila jako ostré varování pro ostatní lidi s nesprávnými názory. Tento případ ukazuje, že se není kam schovat. Pokud se rozhodnete pro takové chování, ať už osobně nebo online, tak si vás najdeme a ponesete odpovědnost. Orwellovi idiosoudy ne v roce 1984, ale až 2024. Jordan Parlour, 28 let, byl odsouzen za tento příspěvek na Facebooku. Všichni bychom měli jako jeden muž roztřískat ten podělaný Britannia Hotel, což je hotel v Leedsu, kde jsou ubytováni migranti a na který prý v té době protestující házeli kamení. Jeho příspěvek získal pouze 6 lajků, přičemž jeden uživatel Facebooku se jej zeptal proč a Parlour mu odpověděl. Je jim zdarma poskytován luxusní život za peníze z našich daní. A my musíme tvrdě makat.
ty peníze by mohly jít na něco lepšího. Přicházejí sem bez pracovních víz, nemají žádnou kvalifikaci, jsou na nic a jen se tady válej. Z místních lidí jsou bezdomovci a migranti dostávají přednostně sociální byty a vůbec ze spousty dalších důvodů. Soudce Guy Carle při vynesení rozsudku řekl: byl jste zatčen v časných hodinách 5. srpna 2024 a byl jste vyslechnut policií. Vaše motivace byla jasná, když jste policii informoval, že jste propagoval myšlenku útoku na hotel Britannia v důsledku vašeho hněvu a frustrace z problémů spojených s migrací. Dále jste řekl, že nechcete, aby vaše peníze dostávali migranti, kteří znásilňují naše děti a mají přednost. Přestože jste řekl, že jste neměl v úmyslu spáchat žádný násilný čin, tak nemůže být pochyb o tom, že jste k tomu naváděl ostatní. Proč byste jinak zveřejňoval váš komentář? Vyjádřil jste sice lítost, ale to už bylo pozdě. Váš trestný čin je tak závažný, že je nevyhnutelný okamžitý trest odnětí svobody. Díky vašemu přiznání vám to snížím o třetinu. Odsuzuji vás ke 20 měsícům vězení. A opět jako přes kopírák. V roce 2021 tentýž soudce Guy Carle rozhodl, že pedofil, který byl stíhán vinným ze stažení stovek odporných fotografií pohlavního zneužívání dětí od svého počítače, do vězení jít nemusí. Všichni nepodvolení do basy. Důchodce David Spring, 61 let, byl odsouzen k 18 měsícům vězení jako odstrašující příklad pro ostatní za výhružná a nepřátelská gesta vůči policii. Nazval policisty kunama a přidal se ke skandování: vy už nejste Angličani a kdo je to Allah do prele. Soudce Benedict Kelleher byl vyzván, aby zvážil Springovi pečovatelské povinnosti vůči jeho nemocné manželce. Odvětil, že jsou potřeba přísné tresty, aby ostatní odradili. Důchodce byl tedy poslán rovnou do vězení a soudce k tomu řekl: když jste nadával policistům, tak jste si musel být dobře vědom toho, že jde o obzvlášť nestabilní situaci a policisté dělají vše, co je v jejich silách, aby udrželi pořádek. Vaše jednání v té chvíli ukazovalo naprosté pohrdání policií. To, co jste dělal, mohlo a jak se zdá i povzbudilo ostatní, aby vyhrožovali policii a přidali se k nepokojům. Gary Harkness, 51 let, byl odsouzen k 12měsíčnímu trestu vězení, i když se nezdá, že by si soudce myslel, že spáchal nějaký zločin. Stále není jasné, jaký zločin vlastně spáchal. Zjevně přiznal, že se zúčastnil protestů, ale zdá se, že neudělal nic trestného, kromě toho, že byl na mol, což samo o sobě není trestný čin. Soudce Linford při vynesení rozsudku řekl: z lidí, které jsem dosud odsuzoval, mě vaše odsouzení trápí nejvíce, protože jste nikoho neudeřil, ani jste po nikom nic nehodil, ani jste na nikoho neplival, ale uznal jste, že jste se zúčastnil nepokojů a já vás na základě toho musím odsoudit. Všichni, kdo se na tom podíleli, musí jít do vězení. Harkness, který během nepokojů dost pil, byl tedy natvrdo do vězení odsouzen proto, že dělal oplzlá gesta a strkal se s policistou.
Propusťte gangstry, uvězněte protestující. William Nelson Morgan, 69 let, byl zatčen za to, že se odmítl pohnout, když policie tlačila zpátky protestující, mezi nimiž stál. Byl odsouzen k 32 měsícům vězení. Soud promítl videozáznam jeho zatčení, na němž Morgan říká: jsem Angličan, je mi 70 let, nechte mě na pokoji. Měl u sebe malý dřevěný obušek, což soudce označil za vážný přitěžující faktor. Peter Lynch, 61 let, z Rotterdamu, křičel na policisty: chráníte lidi, kteří znásilňují a zabíjejí naše děti a šmejdi. Rotterdam je známý tím, že v něm byly převážně muslimskými znásilňovacími gengy po desetiletí znásilňovány a jinak sexuálně zneužívány a mučeny dívky, zatímco policie s městskou radou se dívaly jinam. Peter Lynch byl obviněn z násilného výtržnictví, což je trestný čin podle paragrafu 2 zákona o veřejném pořádku z roku 1986, který vyžaduje, aby byly přítomny 3 nebo více osob společně, aby bylo použito nebo vyhrožováno nezákonným násilím a aby se v důsledku jednání těchto osob rozumný člověk obával o svou osobní bezpečnost. Soudce Jeremy Richardson Lynchovi řekl: vy sám jste sice žádného policistu nenapadl, ale svým chováním jste povzbudil ostatní k násilnému chování a byl jste součástí toho davu. Jako dědeček dáváte ostatním špatný příklad. Lynch trpí cukrovkou, anginou pectoris, nedávno prodělal infarkt a má problémy se štítnou žlázou. Soudce ale nic z toho evidentně netrápilo, protože ho odsoudil na 2 roky a 8 měsíců do vězení za, v uvozovkách, zločin nesouhlasu se Starmerovým režimem. Připomínce nový premiér. Lynch prostě řekl holou pravdu. Ve městech jako Rotherham, Telford, Rochdale, Oxford, Peterborough, Keighley, Newcastle a Birmingham místní policisté a městské rady vědomně celá desetiletí umožňovali většinou muslimským znásilňovacím gangům znásilňovat, sexuálně zneužívat a mučit tisíce mladých dívek. Odpovědné osoby se totiž obávaly, že by mohly být obviněny z rasismu. Nejenže tyto zločiny pokračují dodnes, ale Starmerova nová vláda je vědomě usnadňuje. Ještě předtím, než protesty začaly, se Starmer rozhodl uvolnit místo v přeplněných věznicích a osvobodit mimo jiné právě zmíněné i členy znásilňovacích gangů. Televize GB News na začátku července 2024 informovala: ničema, který vede rotterdamský znásilňovací gang, bude propuštěn po odpykání pouhých 7 let z 13letého trestu. Pedofil Matloub Hussein byl uvězněn v únoru 2017, ale nyní byl radou pro podmínečné propuštění doporučen k propuštění, takže je pravděpodobné, že se za pár dní opět objeví na ulici. Volání po covidu. Obzvláště znepokojivé je předčasné propuštění násilníků, pedofilů a členů znásilňovacích gangů, protože Starmerova vláda nepochybně ví, že tato politika povede k nárůstu
podobných zločinů deník The Telegraph v červenci 2024 napsal: výzkum odhalil, že odsouzení zločinci, kteří jsou propuštěni z vězení pod dohledem probační služby, spáchají každé dva dny nejméně jednu vraždu, sexuální napadení nebo jiný trestný čin. Analýza údajů Ministerstva spravedlnosti ukazuje, že zločinci propuštění v letech 2010 až 2022, kteří byli pod dohledem probační služby od roku 2010, spáchali 3540 závažných trestných činů, vraždy, únosy, znásilnění, žhářství a další sexuální a násilné trestné činy. Z těchto 3540 závažných trestných činů bylo 762 vražd, 220 pokusů o vraždu a více než 1000 závažných sexuálních trestných činů, včetně znásilnění, sexuálního napadení a znásilnění dětí mladších 13 let. To v průběhu těchto 12 let odpovídá jednomu spáchanému trestnému činu každých 30 hodin. Opravdu Starmerova vláda pohrdá Brity natolik, že nesmějí protestovat ani proti znásilňování svých dětí? Ani zákon o rasovém podněcování neměří v Británii všem stejně. Po více než 10 měsíců trvajících každotýdenních demonstracích na podporu teroristické skupiny Hamás neměly pro jejich účastníky žádné právní důsledky. Účastníci těchto demonstrací, organizovaných aktivisty napojenými na Hamás, mávali džihadistickými vlajkami a vlajkami Al-Káidy vyzývající k džihádu a k očištění Izraele od všech Židů, od řeky k moři, a oslavující teroristy, kteří vraždí, znásilňují, mrzačí a upalují zaživa nevinné lidi. Tímto demonstranti mohou pokračovat k podněcování k nenávisti, i když jsou ve Spojeném království jak Hamás, tak Al-Káida zakázanými teroristickými organizacemi a za jejich podporu může být odsouzení k trestu odnětí svobody až na 14 let. To ale stále není vše. Starmer chce Brity úplně umlčet. Vládní poradce John Woodcock vyzval v zájmu potlačení pravicových protimigračních protestů k lockdownu ve stylu COVID-19. Noví ministři v úřadu vědí, že britská veřejnost je podpoří ve všech opatřeních, která budou považovat za nezbytná, aby dostali situaci pod kontrolu. Měli bychom se vrátit do dob COVIDu, kdy veřejnost akceptovala, že jsme stáli před mimořádnou situací a byla nás ochotna podpořit. Také poslanci byli připraveni vládu podpořit. V době COVID-19 byla veřejnost schopna podpořit opatření, která byla v dané situaci potřebná. Pokud by viděla rozsah škod způsobených komunitám, tak by podobný přístup veřejnost akceptovala i v zájmu odstranění výtržníků z ulic našich měst. Zakázat vše, s čím vláda nesouhlasí. Vláda chystá další posílení cenzury. Ministryně vnitra Yvette Cooperová podle deníku Guardian přisahala, že zakročí proti prosazování nenávistných názorů, aby se vypořádala s mezerami v současném systému, které vystavují zemi nenávistným a škodlivým aktivitám
podporujícím násilí a podkopávajícím demokracii. Vláda údajně také zvažuje návrh Centra pro boj proti digitální nenávisti udělit vládnímu regulačnímu úřadu Ofcom nouzové pravomoci, které by mu dočasně umožnily požadovat po online platformách přijetí mimořádných opatření proti nežádoucím výrokům a informacím. Předseda dolní sněmovny Sir Lindsay Hoyle se navíc nedávno jasně vyjádřil, že na sociálních sítích by mělo být zakázáno vše, s čím vláda nesouhlasí. Zdá se, že neexistuje žádné povědomí o základním problému. Kdo rozhoduje o tom, co je dezinformace? Hoyle řekl, dezinformace jsou nebezpečné. Sociální média jsou dobrá, ale když je lidé používají způsobem, který by mohl vést ke vzpouře, vyhrožování, zastrašování či pobízení, abychom na někoho zaútočili, taky jsou špatná. To není přijatelné. Musíme se ujistit, že informace jsou faktické a správné. A pokud nejsou, tak musí vláda podle mě opravdu dlouho a důkladně přemýšlet o tom, co udělá se sociálními médii a jaký zákon prosadí v parlamentu. Nezáleží na tom, v jaké zemi se nacházíte. Faktem je, že dezinformace jsou nebezpečné a na platformách sociálních médií by neměly být povoleny žádné dezinformace, hrozby a zastrašování. Bude to ku prospěchu všech. Myšlenky jsou silnější než zbraně. Našim nepřátelům bychom nenechali zbraně. Proč bychom jim tedy měli nechat myšlenky? Řekl sovětský diktátor Josef Stalin. Tato slova si Stirmer vzal zřejmě za svá, protože nemilosrdně jde po těch, kteří s ním nesouhlasí, přičemž soudy jim všem udělují masivní tresty odnětí svobody v přeplněných věznicích, aby odradili každého, kdo by v budoucnu mohl jen pomyslet na nesouhlas. Stirmerovy metody používali kdysi jen diktatury jako Čína, Rusko a Severní Korea. Západní demokracie nebyly zvyklé odsuzovat lidi k dlouhým trestům odnětí svobody za to, že někde něco řekli. Soudě podle mlčení západních politických a mediálních elit tváří v tvář těmto orwellovským opatřením přijatým v zemi, která dala světu velkou listinu práv a svobod, Magna Carta Libertatum, bychom si měli uvědomit, že tato mrazivá tyranie brzy dorazí i k nám.